Ve vánoční vesničku se na dva dny proměnilo Olší nad Oslavou u Velkého Meziříčí. Zatímco všude jinde na Vysočině na první sníh letošní zimy v minulých dnech teprve čekali, v Olší už se bílé pokrývky lidé dočkali s předstihem oproti celé Vysočině. Sníh kopíruje hranice obce, což vzbudilo údiv nejen místních, ale i všech, kdo vesnicí projížděli. Podle meteorologů má ale nezvyklý jev přirozené vysvětlení. Příčinou místního sněžení v Olší nad Oslavou je podle odborníků z Českého hydrometeorologického ústavu kombinace inverze jihovýchodního proudění vzduchu, vlhkosti z Mostičské přehrady a kouře z kamen obyvatel Olší. Celkem 4056 řidičů na Vysočině mělo na nový rok prošlou platnost řidičáku. Je to třetí nejnižší hodnota mezi kraji a nejvíce osob je ve věku 61 a více let. Tito řidiči však často ani nechtějí platnost dokladu prodloužit. Druhá nejpočetnější skupina jsou čtyřicátníci. Jihlavský registr řidičů v souvislosti s končící platností dokladu zaznamenal na začátku roku značný nápor. Během středy 8. ledna přišlo 189 osob. Jiná větší města problémy zatím neřeší. Lhůta pro přihlášení čipovaného psa do evidence končí 30. ledna. Veterinární zákon uložil všem chovatelům psů, aby do konce roku 2020 nechali svého psa trvale označit mikročipem. Protože neexistuje centrální registr trvale označených psů a jejich chovatelů, vydalo statutární město Jihlava vyhlášku, kterou stanoví držitelem psů povinnost přihlásit čipovaného psa do evidence. Evidenci pro území města Jihlavy vede ekonomický odbor magistrátu města Jihlavy. Evidované zvíře, které se zaběhne či je odcizeno, má tak větší naději, že se vrátí ke svému původnímu majiteli mnohem rychleji. V evidenci k poplatku ze psů má město Jihlava evidovaných 3650 psů, z toho s neevidovaným čipem je zatím přibližně 85%. Evidence psů do registru úřadu je zdarma. Nenahlášení psa do evidence trvale označených psů je přestupkem, za který hrozí sankce až 100 000 korun, což je samozřejmě maximální sazba. Sedmý vánoční pokoj v Jihlavské nemocnici dostává už na začátku roku jasnější obrys. Pod stromeček se podařilo díky dárcům vybrat dostatek peněz na opravu zázemí pro těhotné pacientky. Přispěli drobní dárci i velké firmy. Nastávající maminky se mohou těšit na nové zázemí, kam poputuje částka přes 170 000 korun. Pokoj se opraví a nově vybaví během letošního roku. Za uplynulé roky se podařilo díky dárcům vybavit chemostacionář a opravit pokoje na dětském, gynekologickém, traumatologickém, rehabilitačním a geriatrickém oddělení. V neděli 26. ledna Zoo Jihlava zve na zcela mimořádný den věnovaný Austrálii. Ve vzdělávacím centru pod povrch bude od 10 do 15 hodin připraveno malování na obličej, soutěže, hry a výtvarné aktivity pro děti. Od 15 do 16 pak bude tamtéž následovat čtení pohádek a hra na didžeridoo od Matěje Koláře. Soutěživí návštěvníci se budou moci zúčastnit i speciálního australského kvízu o suvenýrové eurobankovky. Sběratelská eurobankovka Eurosuvenýr zoologické zahrady Jihlava jsou vyrobeny v Paříži stejnou firmou a technologií jako skutečné eurobankovky. Každý kus, který má nulovou nominální hodnotu, bude unikátní díky pořadovým číslům, tak jako to mají skutečné peníze. Bankovky byly vydány v nákladu 5000 kusů. Další zprávy a zajímavé informace najdete na zpravodajském portálu www.i-vysočina.cz.